Budoucnost parku Kampa, tak přesně o tom se diskutovalo v sobotu přímo na místě. V jižní části parku by mohlo vyrůst 12 nových stromů. Řeč byla ale mimo jiné i o šířce a poloze betonových cest v parku. Za krásného počasí přišli na diskuzi se starostou Prahy 1 desítky lidí. Nám se to líbí, ta šikana, my tady chodíme celý leta. Nám to nedělá problém. Jednoznačně tady padlo, že park na Kampě je tím pobytovým, odpočinkovým charakterem, nabídkou možnosti někde spočinout tím, co si obyvatelé přejí. Je to přesně to, co prosazuje radnice, takže tady jsme úplně zajedno, tady se nemýjíme ani o milimetry. Ohledně těch změn, co se tady chystají, tak s nima nesouhlasím, protože si myslím, že ztratí Kampa svoji poezii a ducha. Rozhodně ty chodníky, no, bych nechal, jak jsou, a nerozšiřovali. V případě, že ta cesta má sloužit poměrně významnému provozu jak lidí, tak cyklistů, tak samozřejmě musí být adekvátně široká, aby se tam ty lidi nezabili a nevznikaly ty vyšlapané prostory kolem té cesty, což je důsledek toho, že ta cesta je prostě málo široká pro ten provoz. Cyklisté, ano. Cyklisto se sední z kola. Je to park. Prosím vás, vždycky je to park. Já bych nic změnil, protože tohle to celkem vyhovovalo všem. Podle starosty první městské části zatím žádná rekonstrukce parku Kampa nezačíná. Diskuze o podobě parku dál pokračují.